krytí, obtočení a to jde, ale děláme hezy. Výchova, jak se tam zasekne, tak já to využiju, tu dynamiku a odskočím od toho. Dáme šut. Už se mi teda dobrou vzdálenost. Tady. Tady. A teď cítím tlak. Cum. A odskočím. A to už je ta reálná síla, s kterou tam pracujeme. Ukážeme nohu. A takhle to přetočím pár minut. Takže buď to si nechám odhodit, anebo to přetočím, ale to už je nebezpečí, si pak zkusíme